vytvořenou. Jít dolů přece, aby skoukala na jedno z nich. No a taky se. A si myslel, že ne. Že ne. Tak dobře, že rád, čo? Tak ahoj. A neumíš mluvit. Tak mluv taky trošku, ty nebudeš skoro vůbec. Nedávej si náhodou, prostě si nějak vyber. To je barva. Vlasy. To je ne. Taky tam ještě jsou. Ne, příšerný. To je všechno příšerný. Ty jedno, prosím tě. Já hledám takový hezký, který se nejmenuje. No jo, ale my nebyli to u rostliny, ale u tady toho, víš. Aha, tak to nechci, ať se rostliny. Myslím, jako má on na volce. Tady vybírat. Tahle. Ne, čekaj, ne, tam byli před chvílí. Tady ne, vidíš? Když je Tak dáme, ty. čekej, když je dáme do toho. Čekej, jak se to bylo? Ona má červenou kytku. Já vím. Jak tak? Počkat. To bylo někde zelený. No tady. Takhle. No já to barvu nechci. Já se růžovou. To je takový divný. No a jak si to jmenuješ? Co tohle znamená za jméno? To je nějaký jméno prostě, to se ti vybralo náhodně, jak si to jmenuje? A řekni. Violeta. To je divný jméno, to pořád musíš to Violeta. Tak já nevím, To je takový jaký. debilní. Tak já dám náhodně. Příklad. Co? Bird Fairer. To je takový kytičkový, oni všichni mají takový raplý jméno. Kytky mají tady takovýhle to. jména. Tak můžu? OK. Ne, ty jsi klikla. Debilka, můžu znova stopnout. Doufám, že to první mise řekne, že? První mise je tady to vybrat. Co je? Já ti to vyberu, abys to nemusela takhle, víš. Tak se to sbírá o hodně rychleji. Ach, to už každý byl. Já nevím. A štěstí, tak ty vole, to mě musíš říct, jaká to je, to chci. Vyber ten maják, tady to dává peníze, rychle, pro Ne, ty jsi debilním mečem, ne, tady na to. Vidíš, to ti dává peníze, běž pro to. Jo, Koukej, tu planetu chci. mám dobrou planetu. A to byla náhodná. V téhle bych Můžu to chtěla. pak dál taky natáčet někdy. Jo, ale dáš to na můj. Jak se skáče. Čekej. No skoč, teď si skákala. No, teď pro tady to. Ty dveře, tam jsou dveře dál, čekej, rozsvíť si baterkou. Tam jsou dveře dál. No to Jan si nikam nevede. Vem ty dveře. Jo. Vezme ty dveře. Čekaj, my jsme všechno kradem, ještě ten maják. Jo, já řeknu, že tohle máme s kamarádem. Tady tu paňáčka máme s kamarádem. Vem to, běž pro to. To nemůžeš těžit, to už máš. Tak hoď za mě taky. Počkej, tady to by se taky hodilo. No, na co asi? A čemu to je? Na nic. To je ozdobíme si to říká. To je obraz. To vypadá jak první. Že mám dobrý jako dobrou zem. No, co jo. A to je vždycky chtěl. No a jedno tady to už jsem tam měl, no dvakrát. Nech to bejt, tady to by se kopalo dlouho. Musíme to stopnout. My jsme tu. Tak si ho volno. Tam se vejde 16 věcí. Stoleček tam nedávej. To je jedno, prosím tě. To, že se ho chci dát tam. To je teďka zatím jedno, aby jsme neměli bordel tady. Takový, vezmeme si jenom tady ty věci, které chcem. Chceš banana?
Jo, to si chci. Za 500. Chceš tady to? Jo. Pojď, já vím, kam si to dám. Ne, čekej, to si pak můžeš vyrobit, sice o to přijdeš teďka, ale pak si to můžeš kdykoliv vyrobit. A co? No, že víš, jak se to vyrábí. Jinak bys to nevěděla. A když si to dáš do tady toho, tak víš, jak se třeba vyrábí počítač a tak, sice o to přijdeš a pak si to kdykoliv můžeš vyrobit. Kolik jich chceš? Sice 800 peněz, ale... Ty seš. Ale to si pak kdykoliv můžeš vyrobit a nemáš jenom jednu a nemusíš je zbytečně hledat. Tak se podívej, jo. Co? Z 250 koukni. Ne, to je něco jiného, víš, to nejsou čísla. Nedávej to tam. Ale pak si to můžeme vyrobit. A já třeba nechci. No jo, ale pak to můžeš hledat roky. Chápeš? No to nemám. Ne, tady to není o penízích, koukni. To není jenom o penězích tady. Můžu na to. si udělat. Já si Co tam to? Tam nejde dobře. Můžu si něco udělat? Co? Chci si vzít televizi. Jakou televizi? Vždyť jsi Televizi, neměl? jo. Tak počítač. Ten už jsme dali do toho. Tak mě ho vydej. Jak? Asi to nejde. To musíš pak mít na to peníze. Ach jo. To, ale pak si jich můžeš vyrobit, kolik chceš, jako. Chápeš? To je nejlepší. Pak si jako můžeš vyrobit třeba 1000 počítačů a nemusíš je jako debilka hledat, letět na tamhle tu planetu, letět na tamhle tu, Můžu? letět na tamhle tu a letět na tamhle tu. Nemůžeš někam letět teďka. Co děláš? Můžu? To mám už jenom tolik věcí. Co? Většina z těch věcí byla a nějaký máme ještě tady, ne? Jo, pozor, já si dám stoleček. Tak, a kde má ten přístroj? Já nevím, jestli jsem ho tam nedal. Ne, nedal. Tady je ten přístroj. Jak si ho dáme? Ne, musíš ho dát sem přece, ne, nejdřív. Tak, pak si... Já jich mám 9. Víš, že vůbec ne to. Jak 9? Ne, to není 9. To se ukazuje, kolik máš tady. Tady to, že je jenom 9. políčko. Kam to dáme? Kam to dáme? To je jedno. Tak sem. Dáváš to do vzduchu. Tak. Odšetři se. Ošetři, to na to nemáš klikat. Doufám, že jsme teďka to neměli stopnutí. Tak se podívej. Neukončíme, už to je docela dost dlouhý. Víš, jak dlouho už to možná trvá? Neukončíme. Jo, až se to naplní. Ale pak řekneš zatím ahoj. A